Jo, tak dobrý den lidi, zase u mého nového videjka, jo. Už jsem zase s tím mikrofonem, jako za mě funguje úplně perfektně, jo. Teď jako mluvím jako přes ten mikrofon, rád bych vám to ukázal, ale nechci se vám úplně odhalit, jo, takže asi jako tak, no. Ale kámo, já bych vám to rád tak ukázal, ale mikrofon prostě je skvělej. Jo, prostě bomba, zvuk zní fakt skvěle, kámo, ale hej, doporučuji mikrofon, fakt doporučoval bych ho, dokud mají na Alze Black Friday, protože za chvíli bude stát 600 nebo 500 nebo kolik. Jo, takže doporučuji, dokud ho mají ještě na skladech, jo, protože tento mikrofon je fakt suprovej. Hej, já nemám slov prostě, já nevím jak vy, ale já nemám slov, hej. Já nemám slov. Fakt. Jako já doufám, že se ho pořídí co nejvíc lidí, protože tento foťák je, mikrofon je ideální, jo, ještě bych zapomněl, že je nastavitelný, jo, takže jako můžete v pohodě hrát jako, jo, bude vám zabírat minimum prostoru. Já jako mám jako prostor docela velký před sebou, mikrofon se mi tam vleze v pohodě. Já jako dávám mu tak 9 z 10, za mě je to fakt nejlepší objednávka, jo, prostě mikrofon skvělej zvuk, já prostě na tom nemám jako jinačí asi jako, možná nějaký mínus, možná tady to je taky jako dlouhý, tady to je tak jako, že to ohnu za chvíli, ale jak říkám, je tady to zbytečný, tady to nemusíte mít, abyste prostě si nepoprskali mikrofon, jo, to je pro newbie, to je tak potřebuje můj bratranec, ten prska na mikrofony furt. Jo, ale můžete si to různě nastavit, můžete si sklapnout, jo, takže mějte, sklapnete si nožky a chodíte, jo, počkejte, já vám to udělám jakože, tady se mi to furt přetáčí, tak já to dotáhnu, to pořádně dotáhnu, jo, a jděte, a můžete takhle schodit a natáčet, jo, až tady na to se tady houpá jak oslíkův penis, jo, takže jako je to za mě dobrý, kámo, mikrofon prostě skvělej, ideální na takový ty, jo, vidíš, na streaming, jo, za mě fakt jako ideální tady to, je to taky jako, možná to i pořídím kamošce tady to, ona ráda taky streamuje, má ten Instagram a možná bych to pořídil, hej. Jako mikrofon je fakt skvělej tady toto, i by se to určitě hodilo tady ten, jo, ale fakt, kámo, je to luxusní, hej, tady to fakt doporučuju. Já se s váma loučím, dejte prostě vás odběr a nevím, co bych vám ještě řekla, já jsem to tady, prostě mě došly slova, tady ten mikrofon je fakt úžasný. Tak zdar.